Vítáme vás u první ze série videí, které jsme si pro vás připravili. V dnešním díle se budeme věnovat výběru vnějšího filtru. Video je určeno pro akvaristy, kteří už znají výhody vnějšího filtru, ale vybírají z nepřeběrného množství značek. Ke každému filtru si zkusíme říct nějaké výhody, nevýhody a na co si dávat pozor. Aktuálně máme skladem u nás v rostlinnaakvaria.cz něco přes 500 kusů vnějších filtrů a tím se řadíme mezi největší prodejce v České a Slovenské republice. Jelikož naše filtry běží u nespočtu akvaristů, tak máme množství statistik, se kterými se můžeme podělit. Konec konců, pokud je daný filtr na něco náchylný, tak se to v tomto množství vždy objeví a proto se objevují v případě problémů stejné závady. Když tedy obětujete několik minut svého času, tak se dozvíte vše důležité o vnějších filtrech, tedy jaký vybrat a jakému se vyvarovat. V této recenzi si představíme filtry značek JBL, Sansan, Eheim a Aquanova, které patří mezi nejpoužívanější v České a Slovenské republice. Thank you.
To je z této recenze vnějších filtrů vše. Doufáme, že jsme vám pomohli s výběrem filtru a v případě dotazů se na nás můžete kdykoliv obrátit. Více informací naleznete na www.rostlina-akvaria.cz/e-shop.